Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 7, prázdný trojuhelník, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady a Matý se k nám radí, abychom uvažovali, jako když jede autobus. Jdeme na to. V autobuse jel jeden cestující. Na první zastávce čtyři cestující přistoupili, je tady napsáno, a čtyři plus čtyři, takže je tam domalují jeden, druhý... Třetí, čtvrtý. Autobus zavřel dveře, tenhle, ten taky zavřel dveře, a tady taky zavřel dveře a rozjel se. Kolik máme nyní v autobuse cestujících? 1 a 4 rovná se 5. 1, 2, 3, 4, 5 zapíši číslem, ale i zde si můžu napsat takový mezivýsledek. 1 a 4 rovná se 5. Autobus se rozjíždí a zastavuje na další zastávce. Co se děje tady? Plus 2, musíme dva cestující přimalovat, protože přistoupili. Autobus zavřel dveře, autobus zavřel dveře. Tak a tady také zavřel dveře. A kolik je tam nyní cestujících? 5 plus 2 rovná se 7. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Zde to už napíš jenom číslem, a tady je výsledek z také 7. Takže 1 a 4 rovná se 5, a 2 rovná se 7. Zkusíme ještě jeden příklad. 5 plus 1 plus 1, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A na první zastávce přistoupil jeden cestující. Autobus zavřel dveře, autobus zavřel dveře. A rozjel se. Kolik je tam nyní cestujících? 5 a 1 rovná se 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Můžu si napsat mezivýsledek a jedeme dál. A na další zastávce při přístupu je jeden cestující do Malujiho a zavřeme dveře zavřeme dveře a jak je to nyní, rozjíždíme se. 6 a 1 rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, výsledek 7, výborně. Další příklad, no tady si to znázorňovat nemusím, 2 a 2 rovná se 4 a 2, 6, to je rychle, to vím z paměti, 1 a 2, 3 a 2, 5, to vím taky rychle. Takže když bych náhodou nevěděl, pomůžu si s znázorněním. Když ale vím, a to je nejlepší, budu počítat z hlavy.